Kdo přijde? Já. Tak nebuď Čašek a mluví, já už se nenatačím. No, dívej, je to tam zpátky. Dívej, je to tady. Je to tady. Ne, fakt bez srandy, pojď. Dívám se do země. Tohle video bude pro Denního. Na stream. Ne, na Facebook. A přiznej se. Jdi. Ty já točím zema jsem díko. Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Hážeš. Kung Fu Panda. Budeme natočený do v baraku. Pak to dám Denimu a Sixovi. To hodí na Face a dám mi to na zdi. Jetix. A mám ty? No. Ty máš úplně fouzy, starý. Jo, fakt? Když jsi měl už holý, dej. Tak to se holil kdy. Já aspoň tak vlasy, jo. No, jak může vlastně si holdu, no. Žiletkou, ne? Ty tvoje kučery, vole. Jaký máš vlasy, vole, velké jak metága, a chceš holit s kučerama, no. Zranda. No. Kolik je? Já nevím, já natačím. Hele, auto. Alka i Golden Valley Panda. Kolik lidí není ani v Petrovič, tam jenom 1400. A fakt jsem ještě jasný. Tu vás chce to málo. A tady je Já, ty jsi fakt malý na videu, ale v reálu seš jinak, hej, počkej. Proč to za pirati